Ani bude schváleno. On zase Vojtěch nahlašuje, Vojtěch chce čísla, debílek. Debílek chce čísla, takže lajkujeme, moderátoři, blokujte všechny pipy. Jo, všechny. Můžeme pokračovat? Neví, kde jsem. Ona si myslí, že jsem u Honzy doma, nejsem u Honzy doma. Pak ukazoval modřiny, jak si nabourala do toho auta, ožrala. Jo, to jsem přehnala, halo. A řekla si, že jsem to udělal já a že jsem z tebe vykopal děti. Ty už si asi nepamatuješ, co jsi říkala, že jo? Co si na mě házela za všechno. Čukáme, moderátoři, blokujte to, jo? Že jsem ti bral 10 let výplaty a takovýhle keci, co lžeš. Honzi, to, že jsem ti 10 let odevzdávala peníze, protože jsem utrácela, to je pravda. A dostávala jsem kapesné, ale za to jsem ráda. Jak si vůbec mohla tohle vypustit z huby? A znova tě opakuju, že ten den se mi někdo naboural na Instagram. Bylo to na Moravě, ty vole. A já jsem byla v Egyptě. A vznikne tohle, co vzniklo, to parte na tvoji mámu. A v té době měla Lucie Dupáka na Moravě. Tak jak jsme to asi mohli udělat my? Můžeš mi poslat Honzo záznam? Tohle ti řekla Lucie. Honzo, naposledy, když jsi měl s Lucí stream, když jsem ti měla posílat nějaké e-maily a ty mě ten den vedle tebe seděla a řekla, ale ona se nikdy nečekala dvojčata a ty jsi to potvrdil. A ten záznam je na internetu. Jo, bylo to na Moravě. Honzo? Pardon? Já poslouchám ty hlasovky. Ne, já tady ukážu lidem pravdu. Já pustím bohužel prostě všechny hlasové zprávy, úplně všechno ven. I co bylo před 3 dny, co bylo před 4 dny. Chtěla z ostudy kabát, bude mít. Víte, co si uvědomuji v těch zprávách? Já Honzovi nedokážu odpustit, že jsem přišla o 3 děti. Z Moravy s nikým nekomunikuju. Proč by jen tak někoho napadlo dělat parte? Jenom Lucii, Honzo, a ten den jsem ti několikrát volala na Instagram a ty jsi to nepřijmul. A přestaň řvát. Můžeme spolu mluvit normálně, ale přestaň vrnit. Oni spolu nejsou, on se s ní rozvádí, on je šťastný, že se jí zbavil. My jsme se rozešli špatně. Měli jsme rozvod špatný, ale to, co se dělala tvoje Lucie, Honzo, a ty si řekl živě na streamu, že si se mnou žádné děti nečekal. A tohle mi způsobilo největší bolest a tohle já ti nikdy v životě nemůžu odpustit. Já teď nejsem doma, ale... Lucie není u Honzy, prosím vás, asi bych to viděla. Nemusíš se vůbec bát. Zprávy, jak mi posílala přes lidi. Ty jsi neviděli její příběhy na TikToku, ty jsi neviděli její videa na TikToku, co dělala, co vymýšlela, Honzo. Já jsem všem lidem říkala, všem lidem jsem vždycky na TikToku říkala, Honza o tom 100% neví. Prosím tě. A můžeš mi poslat to, že jsem já tohle někdy řekl? Že ti to způsobilo největší bolest? Můžeš mi poslat ten záznam, kdy já jsem něco takového řekl? To je Egypt, tohle to už je veškerý záznam na internetu. Tak si přesuneme do Česka, ne? Že? Tady je ta lékařská zpráva, kdy mi Honza brečel, vy pamatujete si na to? A tak dál, poslal mi tady k Angie, Bibina, to si pamatujete asi, ne? Tady mi poslal jeho nahou fotku, dobře, to asi nebudu ukazovat. Tu jsem mu poslala fotku z Isis. Tady jsem mu poslala e-mail. Kdy jeho e-mail neexistuje, to si pamatujete taky. Instagram, ať si mě odblokuje a volali jsme spolu, že mu pošlu to parte z jeho profilu, prosím vás, tady jsme spolu s Honzou volali. Jo. Mironko, brzy bude stream a lidi se dozví, jak Jasmína bere půjčky. Já se to dozvědět nemusím, já už to ví, já vím o Jasmíně všechno. Tady mi napsal, jak jsem krásná prdelka. Tam jsem fakt hezká, jako. To je jedno.
Tady jsme si plánovali, jak spolu budeme žít v Egyptě, jak budeme pít kafe na balkóně, ale tohle všechno víte. Přesuneme se do Česka. Jo? Vapíky jsme řešili tuto. 4. měsíc. I'm here. Jo, já jsem tady tak. Jenom prosím tě, klidně tady poslechnout i Báře. Prosím tě, Báro, já doopravdy nechci, ať teď kdokoliv dělá jakýkoliv stres Honzovi, jo. A je mi to jedno, jestli se ti líbí tuhle ta zpráva nebo ne, ale Květa mluví víc než dost a já si to nepřeju. Takže tak. Já jsem napsala Honzovi. Jo, já jsem tady tak. I'm here Jenom first. prosím tě, I'm here. A Honza, já nejsem tvůj dupak, piš česky. můžeš přestat, pane bože, já jsem ti říkala, že jsem tam píšu česky, anglicky. Jestli chceš, můžu s tebou mluvit i arabsky, je chrebétek. Napsal vysmátého smajlíka. Hele, prdíku, neser mě. Zítra si půjdu koupit vapo, vůbec prostě nevím, kam jsem ho dala. Prostě jsem ztratila papíka, je to fiči. Jo, mimochodem, na těch policajtech, já jsem tam dneska volala, jsem řekla, že se nemůžu dostavit z důvodu, že mi ujel vlak. Volala jsem tam, že jsem s tebou mluvila a řekla jsem tam prostě upřímně, chci, ať to víš, protože je možné, že tě budou kontaktovat, že ti Lucie lozila do telefonu a že při největší pravděpodobnosti, protože chtěla, ať máme mezi sebou největší peklo, tak to poslala ona. A oni to zapsali a řekli, že OK. Honza na to napsal, jo, dobře. Jo, dobře. Naparte ohledně Beaty. No a jak to, že ještě nespíte? To je 4:12. Za chvíli půjdem. Tady mi Honza poslal fotku. Já ji musím nějak... Tady je Honza a ještě další 2 osoby, jo? Květy dcera a Honzův syn. Jsme byli na slunečnicovém poli. Promiň, já jsem byla ve stoše. Hele, tak... Ho jsem zablokoval Jasmínu. Za chvíli jdeme spát, OK. Hele, Bára prst zubla, když jsem viděla naposledy podle fotek, tak se zubla teďkom. A Daně, ježišmarja, Honzi, promiň, ale Daně byl fešák a on nebude po tatínkovi, on neroste do krásy. Pardon. Jsem ráda, že je s tebou teďkom aspoň Bára, že nejsi sám. Spíš Bára je ráda, že jsem tu. Abych vám to řekla úplně upřímně, Květo, omlouvám se, Honzo, omlouvám se. Květě našli nádor na hlavě, Květa byla na operaci a teďkom prostě bohužel já nemám žádný dluh u letecké společnosti, jo. Asi jsem si zaplatila letenku do Egypta a nezaplatila jsem ji a odletěla jsem. Bohužel Bára měla nádor na mozku, takže byla na operaci, proto Honza teďkom s Bárou tráví veškerý čas. Já jsem Honzo Květo řekla, omlouvám se, že to řeknu ven. Já se nenechám špinit. Tak důležité je, že jsi s někým. To ano. I když jsem rád, že je to za mnou. Samostatnému je lépe. Jako co myslíš, že je za tebou? A víš tomu, že v tomhletom stavu ti není lépe samotnému. Že už s ní nejsem. Že nejsem, že s ní nejsem už. A já jsem na to Honzovi řekla, že mu není dobře, protože jsem čekala, že ona u něho bude stát. Hele, všechno zlé je k něčemu dobré. Důležité je to, abys jí odpustil. Pokud jí neodpustíš veškeré chyby, tak prostě nikdy nenajdeš klid sám sobě. Rozumíš mi, co tím myslím? Ne jako, že vrát se k ní nebo něco takového, ale prostě řekni si sám pro sebe. Jo, je to za mnou. Bylo to i hezké, bylo to i špatné. Co se stalo a hotovo. Víš, jak to myslím? Nenos v sobě zlost vůči ní. Je to pitka, neboj se, já i tu zlost vybiju na čelo kůně, hned co jí potkám. Chápete? To si píšeme o Lucii, prosím vás. Honza, vždyť já to tak beru. Ale musím říct, že Bára má dobré tetování, hele. Jo, Bára, Květy dcera má dobré tetování.
Už zase nahlašujou, holky, jdem, posílejte dárky, pojďme na to, lajkujeme všechno možné. Moderátoři, blokujte všechny fejky, ano. Jo, jdem spát dobrou. Já jsem napsala dobrou noc pro oba. Nazdárek. A on mi poslal fotku s jeho bratrem, že jsou na motorce na Míšově. My jsme spolu volali, ne, já jsem mu volala, říkám, zvedni to, ukaž to. Nebudu volat, to budou všichni vědět. Myslíš, že to neví? Péťa ne. Říkám, tak ten zrovna není slepičí prdel. To ne, no. Takže voláme. 52 minut jsme s Honzou volali. Jo. No a teď se něco dozvíte, co vlastně nechci. Přijedu, já jsem psala Honzovi. Přijedu dneska, uděláme si hezký den, než odejdeš do nemocnice. Před chemoterapií. A já budu upřímná. Honzi, promiň. Pokud mě miluješ, usměješ se. Chci to vidět. Chybí mi tvůj úsměv. Jsem stále tvůj prdík a to se nezměnilo a ty to víš. Volali jsme spolu. Jsi v pořádku, pak jsme spolu zase volali. Pak mu píšu volej, volali jsme spolu. Zase jsme spolu volali. Teď bohužel přijde zpráva, kterou bohužel Honza čekal, asi věděl, že tu ten den přijde. Chtěl jsem ti napsat, jestli, že nevím, jestli je dobře, že jsme v kontaktu, ale ok. Jak jsem ti napsal, můžeme si napsat nebo si zavolat, ale nechci se bavit o našem společném návratu. To už není dobrý. Já už bych do toho prostě nešel. Víš důvod, řekl jsem ti je a přesto vlak nejede. Jestli by bylo lepší nebýt v kontaktu, asi by bylo lepší nebýt v kontaktu a nech to tak, jak to bylo doteď a žít každý svým životem. Já jsem mu na to napsala pouze, proč nespíš? Už ležím. Běž spát, prosím tě, a nad ničím nepřemýšlej, OK? Ok, dobře. Běž spát, nad ničím nepřemýšlej, co má být, bude, co nemá být, bude. Je to prostě jednoduché. A Honzi, jak jsi říkal, my se k sobě nemůžeme vrátit, ale myslím si, že můžeme být moc dobří přátelé, jak přes telefon, tak v reálném životě. A třeba jako přátelé se tomu jednou zasmějeme. Ahoj, teď jsem vstala, teď jsi vyspal, v pořádku, všechno, cítíš se dobře? Počkejte, já se kouknu, jestli jsem nedostala odblokování na druhém profilu. Že bychom tam skočili. Ještě nic. Pokračujeme. Jo? Jo, vše v pohodě. OK. Já jsem mu napsala. Já jsem šla spát v 7. Však jo, užívej život. Co pak děláš? Já ta držka. Volali jsme spolu. What's up, man? What's up, man? Volej. Yes? Takže ty konverzace, co Větě... Takže ty konverzace, co k Větě a mě... jsme u konverzací, které jsem měla já psat. Takže ty konverzace, co k Větě a mě, tak je to Lucie a někdo, kdo si na tom chtěl vydělat, protože to teďkom řeší úplně celý internet. To je taková mrtka ta Lucie. Lucie to vytvořila. Já dřímal. No, Lucie to začala rozposílovat úplně všem, jako ten debil 369, Jacob, Chocholoušek a tak dál, prostě píča. O co jí jde, ty vole? Já absolutně nechápu, o co jde. Teď hlavně opět všichni vrací kanál, že si sobě vracíme debilové. V první řadě a v druhé řadě ona, že vykládala, že jsem jí to psala já. Já nevím, tak já jsem jí psala, ať napíše Květě, že Květa zaří. Jsou mezi mnou, Honzou a Květou, nebo takhle, mně, Honzovi a Květě přišly nějaké konverzace, která si měla psát Lucie a tým 369. Proč je v tom zase 369 zatažený? Jak je to možné? Ať se sobě nevrátíme a podobně. Dává tohle prosím tě smysl. Jako, ona je fakt nemocný člověk. Nesmysl. Ona by to nepřekousla, kdyby jsme byli spolu. Proto vypisuje. Nevím, jestli by to nepřekousla Lucie nebo Květa, ale... A tady prostě vidíte, že nemám Květu ráda, ano? Tady to prostě slyšíte i vidíte. Jak píšete, že se mě Květa zastávala a podobně. Lucie, ty vole, tak jako ono trošičku přehání. To je prostě má holka přísahá.
To je magor. Už to vím nějakou dobu. Není spokojená se svým životem, tak dělá tohle. To je můj názor. On za to napsal. Všechny se mi zprcala, úplně všechny, protože všichni jsou v kontaktu s Lucí a říkám, takové mršiny jste Není u Honzy. že ani toho Honzu nenecháte na pokoji, který nevystupuje na sociálních sítích, říkám, abyste pochcípali, vole, vaše rodiny taky píče, to tak se momentálně chováte. Já všechny mrdám. Není Lucie u Honzy. A já vím, že ty máš prostě všechny na párku, ale já kurva jsem najela, sorry. Já vím, že ty máš všechny na párku, ale oni poukazují na mě a oni řeší se tebe, kurva, a ti nejde piči pokoj všechny toleranti. A hlavně ta kunda. Já to nijak neovlivním, bohužel. Je to prostě blázená, se cítíš po mně dobrý? Nemám ještě chemku, zatím jen premidikace, než ji dostanu. To jsou léky před, aby mi nebylo špatně. On v té době byl v nemocnici, když jsme si psali. Kolik těch léků do tebe cpou, prosím tě. Já myslím, že prostě jdeš, že na tebe nalejou jenom chemu a nazdar. Ale ty už jsi napíšnutý, jo. Jak dlouho? 2 hodiny. Jdu ven, pošlu hlasovku. Kam ven? Počkejte, já se kouknu na druhý profil. OK, pokračujem. Kam ven? Ven z pokoje, protože oni tady spí, víš. To dostáváš nejdřív takovou premedikaci předtím, to jsou nějaký jakoby léky, které tě předimenzují tělo, aby ledviny a takovýhle ty věci, aby tě to potom stíhali vstřebávat, víš. A volali jsme spolu od 15:07 do 17:50. Pak jsme to zavěsili, pak mi napsal, byly tady holky. Já jsem mu napsala, já myslela, že končí návštěvy. Pak jsme si posílali naše staré fotky. V září přijedu, uděláme si hezký víkend. Jsem napsala já. Čet ví, co bude v září. Já jsem napsala, budeme šťastní, on na to takhle smajlíka. Co pak? Nic, dobrou noc, zlato, dobrou noc. Volali jsme si, sleduj mě laskavě na TikToku. Pak jsem mu poslala vapíka, že mám nového. No vidíš, mám nového spinkář, spál. Byl v nemocnici, vydrž, jdu do jídelny. Pojď ke mně na stream a napiš jenom tečku a já tě připnu a budeš mít sledující. Nepůjdeš nikam, nepůjdeš. No nic, pojď ke mně na stream, napiš mi do komentářů cokoliv a já tě připnu. Nejdu, jen koment. Na oko, nic víc. Ty máš stream? Napíšeš a zavolám ti a vpal vypnu. Ne, v pohodě, jedz si svoje. Volali jsme spolu 44 minut. Potom mi Honza posílal fotky z té, ne chemoterapie, bioléčby. Z bioléčby odepněte tu kurvu starou, protože vám vemu toho moderátora nahned. Posílal mi fotky z bioléčby. Honzi, můžu být trošičku svině na TikToku a jako jenom tak zmínit chocholuška třeba. Zdravím, nechci se vám navážet do soukromí, ale jste s Mirkou v kontaktu, moc tomu nevěřím. Chocholušku, když do píče, můžu tohleto říct? Tomu aspoň odpovíme oba dva. No ale v tom případě on bude vidět, ne, že jsme v kontaktu. Když to řekneš ty. Já jsem mu to zkazala, říkám, chocholušku, tak ty nevěříš, že jsme s Honzou v kontaktu. Říkám, nechci ti zasahovat do soukromí, ale jsi s ní v kontaktu, tak říkám, tak nám nezasahuj do soukromí a měj si krásně. Jo, ok, nic neříkej, že spolu mluvíme, nechci být propíraný všude na internetu. Neboj si, já jsem řekla, že jsme v kontaktu, že si napíšeme, jak se máme. Pak mi poslal fotku, že už jde z chemy domů. Super, vysmátý, tak šup domů. Doma v pořádku celý? Já jsem mu poslala moji krásnou prdel. Bože můj, to mi nemusíš posílat. A já, ale chci říct, že je to špatně, to má vidět tvůj muž, že já mu říkám, však viděl. A taky viděl, že jsem ti to poslala. Hanzi, prosím, potřebuju poradit. Potřebuju poradit, blablabla, my jsme něco řešili v mém soukromí. Honzi, pošlu ti soukromou zprávu, co mi Kunza... Fakt je to Kunda, podváděl tě. Ale mě... No, píšte mi, co chcete. Potom, jo. Dneska už volat nebudu, jdu se opět, potřebuju vypnout hlavu. Já jsem prostě něco řešila.
To je strašně moc. Tu řešíme Květu. Hej, toho je strašně moc. Toho je strašně moc. Že prý se mu doslova vecpala do života. To kdo jako řekl? Tě teď špiní. Kdo mě špiní? Kdo mě špiní? Halo. Lucie, tam mě bude špinit vždycky. Tam mě bude špinit vždycky. Ale Lucie, já jsem se, prosím vás, těch zpráv je strašně moc. Teď na tebe. Ježíš, Lucie na mě může vysílat, prosím vás, může. Já nevím, kdo mi kam chcete psát. Řekneš, prosím, nahlaš o tom, jak dluží mé dceři 300 000, aby to slyšela, vše brzo ukážu. Nevím kdo. Co? Co tu jedete, hej? Co tu jedete, hej? Nikdo jste mi nikam nenapsal, takže já pokračuju dál v konverzaci, ano. Jasmína dluží mé dceři 300 000. Jasmína dluží tvé dceři 300 000? Sluší ti to, i když nejsi tak Co? I když nejsi tak přeafektovaná, dobře ty. Já nemám důvod, proč být přeafektovaná. Já vám to úplně upřímně tady od srdce řeknu. Já Květu nenávidím. Květa je prostě světová kunda pro mě, ale furt je to člověk, který byl v mém životě 10 let a já vím dol, že jestli ona s Honzou nebo Lucie. Jo, to je asi tak jako všechno, co bych vám řekla. To je všechno, co bych vám řekla. Prej všechny konverzace viděla, že si to vymýšlíš. Tak jak mohla vydělat vymýšlené konverzace? Chlódrby, mám to, díky. To je poslední vyjádření třeba. Já mám úplně nervy, jako co to Květa zkouší. Co to znamená, toto ponižování, dělá si Přes IA, halo, to vidíte, že to je WhatsApp. To nevím, o čem se bavíš teda teďka. No já na to Honzi koukám a já jsem úplně neskutečně nasraná, takže se tam vyjádřím k lékařské zprávě a vyjádřím se k tomuhle streamu úplně ke všemu, tohle se mi absolutně vůbec nelíbí. No nic, jdu to zapnout, protože aby Květa překrucovala naši realitu, že já jsem vypisovala tobě, ty pičo Honzo, já vařím. Teď já mám v sobě úplně nervy, úplně šílené nervy a za tohle jsem kurva nasraná. Taky probírat nebudu, já se vyjádřím k tomu vašemu společnému streamu. Počkej, a já jako vypisuju tobě, jo, nebo co? Honzovo sestra. Myslíš vážně, ne? Honzo, když jsem zveřejnila ty naše konverzace, ty jsi mi napsal zprávu, odstranil to a já jsem ti na to napsala, co chceš. Proč piču Květa vykřikuje na internetu, jak jsem ti v té době já vypisovala, kurva? Co to má do píči znamená? Kde máš teď Honzu? To nemyslíš vážně? Můžete přestat s tím, kde je Honza teď? Já nevím. Květy dcera. Bára si na mě otevřela přes telefon hubu, tak jsem jí napsala aj Květě, aj Honzovi a Honza, už to neřeš. Ser na to, jak budu doma, napíšu ti. Co to je? Jo, tady jsem mu poslala video, že je zase Lucie na jeho Instagramu, protože to bylo online a on mi psal a on nebyl na Instagramu. Jsi tam? Ty jsi říkala na streamu, že Lucie mi ty hodinky ukradla, jo?
Honzíku, ty víš, že ty hodinky jsem ti koupila iPhoneové, že mě stály 20 000 a já od toho mám účet a jsou nahlášené na policii jako krádež, no. Ale to víš, že jsem to udělala, no. Honza je můj bývalý manžel, se kterým jsme spolu žili 10 let. Takže takhle. Lucko, asi tady lidi slyšeli víc než dost, že spolu mluvíme i o normálních věcech, ty mu v jednom kuse vypisuješ. Prý na Moravě. Já nejsem na Moravě. Ale ona si myslí, že jsem v Brně u Miliona. Ale Lucko. Ne, to je jedno, kde jsem. Ser na něho, je to hajzel. Já ho taky poslala. Hančo, dávej si bacha. Dávej si bacha, co tady vykládáš o Honzovi, jo? Hančo, jestli chceš, pošli mi konverzace, já se na to kouknu a já to Honzovi vyřídím. Ona neví, kde jsem. Ona si myslí, že jsem u Miliona nebo v Rokycanech. Veselý nad Lužnicí. Kde je Veselý nad Lužnicí? Kde je Veselý nad Lužnicí? Kde je, prosím vás, Veselý nad Lužnicí? To je Morava. Já nejsem na Moravě. Nejsem na Moravě. Nejsem. Veselý nad Lužnicí je ale dole, ne? Ona ví úplně hovno, ale Lucko, já si myslím, že budeš v neděli vědět, kde jsem. Slečno, pošli mi zprávy, jak Honza lže. Odvolání schváleno. Jdeme na druhý profil holky, jo? Mezi ČB, České Budějovice asi a Tábor. Moment, kde jsou České Budějovice? Mapy. Já vám to jenom tak jako ukážu, jo. Prosím vás, tady je Praha. Tady je Praha. A Miruš je někde v tom okolí. Tam šla vidět i poloha. Prý řekl na policii, že hodinky byly darované. Ne. Prosím vás, Honza o ní fakt nechce nic slyšet. Já to vypnu, zapnu vesel. Kdo je Lucka? Prosím vás. Tak čekejte mapy. Kde je Veselé nad Lužnicí? Já nechci ani, ať se Honza připojuje. Veselé nad Lužnicí? Nad Moravou nebo nad Lužnicí? Tak, prosím vás, Veselé nad Lužnicí je tady a Miruš je někde tady. Tohle není sranda, tohle bude řešit pohlavní orgán. Debil. Holky, vypínám to, zapínám to na druhém profilu, Lucko. My se uvidíme v neděli. Jdu na druhý profil, jo? Doufám, že máte dobytek.